úplně připravit. Předkláštěří. Takže 4-5. Jak na Jungmance, ne, jak na Kiršovce byli. Time. Tak ještě jednou. Stropy jsou tady. Vyšší, jak byli na Kiršovce. Nejmíň o metr, přesto. Přijmi podání 14-6. Patnáct.
4. A strop. A před kola 4 si bere time. Tady u nás 13 bude před kola 4. Kola 4 si bedroje druhý time. Vede 2018. Time si teď bere římský trenér. Před kola 4 vede 23-21. Yeah.
Red Bull, předkola 4, 24-22. To není ještěr bol, kudiny. Takže nakonec vyhrávají kudimánky 26-24 a vedou 1-0.